Tak já jsem právě vystoupil z metra Náměstí Republiky, které se nachází kousek odtud, za námi Staroměstské náměstí, tady Masarykovo nádraží, takže jsme v samotném centru Prahy. A stojíme u nadčasové monumentální budovy ateliéru Zahy Hady a uprostřed tohoto sklostu je restaurace Fůze. My jsme vlastně chtěli nějakým způsobem zachovat tradiční pivní kulturu v České republice, takže tato vlastně spodní část je spíš na pivo a nahoře máme restaurační část. Kolik má restaurace Fůze celkovou kapacitu? Celková kapacita je asi 300 míst. 300 míst? Přesně tak. A jste schopni i 300 hostů v rychlosti obsloužit? Ano, díky vlastně tomu, že máme kuchyni na každém patře, tak vlastně ten výdej fakt je hodně plynulý. Já bych řekl, když jsem viděl vaše ceny a když jsem viděl tu ideální polohu v centru města, že by to byl taky skvělý místo na různý firemní eventy. Děláte to? Určitě to děláme, za mě to je taky skvělý místo. Není vůbec problém si tady udělat rezervaci nebo nás nějakým způsobem kontaktovat třeba přes e-mail. Uděláte si rezervaci, můžeme vám udělat prohlídku celé restaurace, abyste věděli, co a jak a aby ta vlastně akce proběhla vlastně co nejhladčí.